Ahoj, synku. Ahoj, tatí. Nehledáš náhodou něco? Hledám. Kde je můj mazlíček? Uzlíček. Kde je? Tak poslouchej, něco ti řeknu. Jsi z mojí smečky a naše smečka se nikdy nevzdávala. Jsi můj syn a já jsem velitel a ten se nikdy nevzdává. Ano, tati, já vím. Dělám ostudu. Dělám ostudu naší smečce. Ale to zase tak není. Utři si slzy. Dík, tati. Mám tě rád. Akorát mě mrzí, že nemůžu najít mého miláčka Uzlíčka. Ty jsi ho celou tu dobu měl u sebe? Ne, našel jsem ho venku. Díky, tatí. Nemáš zač. Nerada vás ruším. Mami! Nech toho. Ty jsi brečel? Nemohl jsem najít. Ani mi nic o tom neříkej. Já ho taky viděla. Mimochodem, tátu, ty musíš jít ještě něco udělat. A ty, tesáku, máš snídaní. Dole. Už se celá smečka najedla, jenom ty ne. Tak si pospěš. Díky, mami. Dobře, tak já si budu něco dělat. Jo, vlastně, já musím do práce. Tak čau. Ahoj. Ahoj, ty jsi brečel? Ano, nemohl jsem najít mého miláška. Já ti něco koupila. Když máš rád, tak ty uzlíky. Tady. Je, díky, ten se mi bude hodit. Ahoj, vypadni od mého kluka. Jak? Tvého kluka. Ty jsi můj kluk. Rodiče to už mezi námi domluvili. Tak já radši půjdu. Nech toho. Vůbec nevím, co se mi rodiče domluvili, ale já s tebou chodit nebudu. Jo, a snídaní už nechci. Nemám na ní chuť. Aha, tesáčku, počkej! Počkej na mě, tesáčku. Kdo vypustil křečka? Sakrament! Byla já. Tak ho okamžitě uklid. Nenávidím tě. To bylo na mě? To bylo na tebe. Už jsme doma, tesáku, já už jsem dopracoval. Potřebuju se s váma o ničem promluvit. Necháš nás, prosím, o samotě. Dobře, ale na chvilku. Co jste mi to provedli? Co jsme ti neprovedli. A ta holka má znamenat co? Ty ti máš rád. Nemám jí rád. Moc dobře víte, že já mám rád nikoho jiného. Že mám rád Lucy. Lucy nebude. Vybrali jsme ti tuhle, tak jsme ti vybrali tuhle. A navíc Lucy tady furt pouště jenom toho křečka jejího.
Ale no tak, my jsme ti vybrali nikoho jiného. Lily jsme ti vybrali, s ním máš být spokojený. A navíc, vlčí svatba se bude konat zítra. Já si nevezmu. Dobrá, dobrá, svatbu odložíme. Ano, odložíme. Navíc, já jsem na to úplně zapomněl. Zítra má být lov, takže... Takže půjdeme na lov? Bude. Určitě bude. Neboj. Tak jo. Ráno. Lov, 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 lov. Vstávej, je lov. No jo. Hlavně, co jsem tě učil, když budeš v nebezpečí, tak zaví jako pořádný chlap. No jo, tati, ty ve mně furt vidíš jenom chlapa. Jsi tvrdák, jsi z naší smečky. Pane, lov je připraven. Zahlédli jsme velice chudnou kořist. Dobrá, zatím běžte napřed, já se synkem pak dojdu. Vaše přání je mým rozkazem. Tak pojď. Dneska ti ukážu, jak budeš lovit. Vlk potřebuje lovit, ale jak si normálně jíst? Jestli nebudeš lovit, tak nepřežiješ. A to je furt to samý dokola. Hlavně buďte opatrní. Ahoj. Ahoj. Mami, já se bojím. Běž do toho. Jako kočky? Tati, vážně? Nemůdruj. Nejprve jdu stejně já. Hele, jedna utíká. Nebo spíš někam jde. Takže já jdu. Ukážu ti to, pak budeš ty. Rozumíš? Jo. Hlavně, ať to nedopadne jako vždycky. Hotový, teď ty. Právě jde druhá, já si tuhle odnesu. Tak co, říkáš na to, jaký jsem byl? Výborný, tati, jako vždy. Dobře. Teď jdeš ty. Držím ti palce. Nesmíš křičet! Ups. Ne. Ježišmarja, já nemám na to nervy se koukat. Víš, tomu někdo pomoct z naší smečky. Jsi v pořádku? Jo. Ach jo. Doma. To bude zase děs. Nebýt jeho, tak se zabije. Tesáku, příště se víc snaž do prčic. Jsi vlk. Nejsi nějaká bábovka. Já se snažil. Jenomže ta kočka byla prostě silnější. Takže mi chceš tvrdit, že vlk je slabší než kočka. No tak se spletl, no tak ho nechte být. Já myslím, že tenhle rozhovor můžeme ukončit. Moje slova. Máme dvě kočky do zásoby. A to nám myslím, že stačí. Jdu je odníst. Konec schůze. Ne. Tak já půjdu. Ty nejsi můj syn. Nejsi. Slibuju, tati. Zlepším se. Uvidíš. V noci.
jsem na nic. Ale teď ukážu tátovi, že na to mám. Že mám síly, že to mám v sobě. Ukážu mu to. Půjdu na lov. To bolelo. No počkej, já tě skolím za to, že se Tesák jmenuju. Je Tesák? Já nevím, ztratil se. Co mu může být? Já mu včera řekl, že... Nebo ještě dneska jsem mu řekl, že není můj syn. Protože neumí lovit. Jseš normální? No, ale ne, ty ho nezachraňuj. Proč? Záleží mi na něm. Ne, ty buď tady, my ho zachráníme. Jo, my. Tesák je v nebezpečí. Jo. Jupí, skol jsem ho. Ne. Vím, že mě nikdo neuslyší. Ten mi dal pěknou perdu, ale můžu to zkusit. Tesák! Že by mi někdo odpověděl? Ne, Tesáku, ne! Promiň, tati, zklamal jsem tě. Ne, synku. Ty jsi mě nikdy nesklamal. Ale zklamal. Nedokázal jsem ulovit nic. Ale když jsi ulovil koně, máme teď skoro doživotní zásobu. Já vím. Au. To postel. Já vím, ale stejně. Zítra budeš mít svatbu. A víš s kým? S Lily. Ne. Tak s kým? Jseš to ty? No jsi. Ano, jsem to já. Myslím si, že už jsi dočista zdravý. Já si to myslím taky. Jak to, že jste změnili názor? Zachránila tě, těsinku. A to? To znamená... Že to v nás udělalo, prostě jednoduše, to v nás udělalo dobrý dojem na ní. Děkuji. O, broušku, už jsem tady. Lily, ano. Už nejsi v naší smečce. Jak to? Nebereš si ho. Můžeš být v naší smečce, ale nebudeš si ho brát. A to zjistil jako kdo? Jo. Já jsem se prostě tak rozhodla s králem, teda s vůdcem smečky. Takže už. Aha.
tentokrát to bude svatba, když se mají rádi. Tak fajn. Konec dobrý, všechno dobré.